Dámy a pánové, naším dalším hostem je Radek Filipi. Dobrý večer. Radek Filipi, mistr světa v bench. Presu. Přesně, to je ono. Ale taky partner Lucie Bílé a taky její road manažer. Jste to hezky vyjmenoval. Jo. Prosím vás, ten bench press, já jsem to chtěl dělat. Ano. Jsem o tom uvažoval, ale jenom bych si to zrekapituloval. Vy si lehnete, oni na vás dají činku, že jo? Na vás úplně ne. No tak, když je na vás, tak je hotovo, ale jako... Nad vás. Nad vás. Vy se připravíte. Ano. Oni odejdou a vy se pokoušíte jí zvednout. Přesně tak, takhle by se to dalo. A jde o to, kdo zvedne nejvíc. Ano. A vážit nejmíň asi svým způsobem. Vážit nejmíň? Ono to je rozdělené na váhové kategorie. Jo, takhle, podle té váhy se, jste zařazený do... Ano. A vy jste v čem? Na velké, v těžké. Ve 130? Teď 130 kilo, no. 130, takže... no tak to máme zhruba stejně, akorát já nedělám. Bench press. No a zvednu se kolik na to mistrovství světa? Tam mi stačilo 195 kilo. No. Stačilo se, to byla nějaká no, dobrá soutěž. No. Nebylo 190, to tak. Jako najednou jste to zvedl? Najednou. A byl jsem... Já myslel, jestli to není celodenní jako sběr. Tak... Co jsem natahal domů třeba, nebo tak. Ne, to ne. A ještě druhá věc. Vy se přihlásíte, je vás tam několik a všichni máte... Tenhle ten průběh. No, většinou je nějaká kvalifikace, abyste vlastně na tom mistrovství se tam mohl jet. To mě zajímalo, čili jako já bych tam nemohl přijet a říct, hoďte to na mě. Ale tady. Vy určitě jo. No tak do Brazílie asi ne, ale ne, ale že je předtím teda zvykem, že se ten člověk kvalifikuje v nějakých národních soutěžích a tak dále. A nebo dodatečná kvalifikace. Jo. Prosím vás, nemáte problém s oblečením? Mám, jste to poznal. Já jsem, já bych vám doporučil Bandyho, ale on šije jenom na lidi, takže to ne. ale ne, protože jsem si říkal, vy máte takový svaly, že se nemůžete oblíct. No je to těžký, no. Ale tak dá se to ušít, takže... No dá, no, ale zaprvé teda... Prosím vás, a tohleto... Nemám tady... alergii. Ne, já jsem se chtěl zeptat. Není to onemocnění? Ne. Zatím o něm nevím. Ale vy jste tady byl kdysi, že jo, s Lucí Bílou. No, a to jste mě ještě neviděl. A to jste tohle neměl? To je tak před 15 kily, no. Jo. A jak to nabíráte, jako... Já se asi bojím, když to jede nahoru. No tady, podívej. No, aba ne, už to tam nabíhalo. Už to tam, vidíte to? Ono to deformuje v oblečení, já to proto nedělám, abych to měl... Ale, ne, ale když chci nabrat svaly třeba, tak oni píšou takový ty... No co s tím? Já vím, je to... Je to těžký. Hele, to já mám poloviční nohu. Teďko ono to není dobrý, takhle ta fotka s tou Lucí Beček, není si jistý, že ona tam je dobrovolně. Já doufám, že je, nebo no, že to, byla. Ne, vyvolává to ve mně trošku tíseň. A druhá věc je, je tam taky trošku jaksi elegantní nepoměr. Kolik zaberete vy na té fotce? A Lucie tam v rohu, hele. Jako, ale tak samozřejmě... proti gustu žádnej disputát, že jo? Ano. No. Ještě jsem se chtěl zeptat, to tetování, to jste měl předtím nebo až potom? Po čem? No po nabití. Ne, ono to se tak dodělává průběžně, takže ono protože to... Protože mě zajímalo, jestli to nepopraská ne, nebo ne, něco. To zase tak to... Ale... Že to původně byly třeba vlásenky takové. No, jak jsi to jako nabral? No, ale tak mě by zajímalo třeba to, ta strava. Ano. To, že já mám trošku obrácený zájem. Nějaký kila sundat. Tak by mě zajímalo ten váš recept, já bych ho mohl zkusit v obráceně. Jsem si říkal. Můj recept. No tak vy potřebujete nabrat tu svalovou hmotu, ne? No toho jídla je podstatně hodně, no. No a jak to tak třeba ráno? No. Tak snídanička. Takových 6-7 vajíček. 6-7 vajíček, jo. Šumka. Pane, jo.
No. Šunka kolik? Tak plátku, takový to platíčko celý, to se nemusí nějak jako rozdělávat. To takhle, že si ho obrátíte. Prostě to nakrájíte celý a to nemá smysl. No jasně, plátky, prostě tu misku vyklopit tak, do tak, sebe. No. No. Pak je oběd. Pořádný oběd. Tady. Pořádný. Flákota masa. Flákota. Masa musíte mít dost kvůli svalům, ne? 600-700 gramů. 600-700 gramů. Jo. Tady k obrychlí některý dám. K obědu jenom. Ne, za ten den. Za ten den. Jo, nejenom k obědu. No, to... Ale on jde odpoledne spát a probudí se až druhý den, takže... 3/4 kila masa za den. Ano. Je jedno jaký, nebo si je libový? Tak to hlavně, ať mám chutná, že jo. A večer? Zase nějaký to maso právě, že. Jo, zase? Zase 670 gramů. To už jako... si dáte tu půlku z toho oběda, tu druhou část. Aha, čili na oběd si přitáhnete domů kus dobytka a... Do večera ho spořádáte. A večer je po něm, ano. Večer je po něm a tu kůži si dáte před postel, ale to zile. No a pak se třeba ráno druhý den měříte, teda vážíte? Ne, zase takhle to. Není? Nebo že si měříte svaly, jak přibyli? To vůbec ne, to. No a někdy se měříte svaly, ne? Někdy jo, ale to je spíš u kulturistů. Aha, to vy nemáte, že byste si... Ne, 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 ne. No a teď, když děláte toho road manažera ještě Luce, že jo? Ano. Tak to není snadný, nebo ona má taky nějaký vrtochy? Nemá. Co nemá? No ona tady sedí, hele, nebojte se, ona vám nic neudělá. To ani nejde. Tady máme ochranku, není žádný problém, tady jste úplně v bezpečí. A pojede ochranka i s náma domů? Jo, to zařídíme. Jako odsud se v bezpečí vrátíte domů. Skvělý. Pak už si to samozřejmě dohrajete. Ne, tak má nějaký vrtochy, že jo, taky znáte to. To má každá žena, každá dáma, zpěvačka někdy trochu víc. Lucka ne. To začal mít takový výraz, jako kdybyste byl svědek nějaký hrozný událost. Tak ono, tím, jak jste tak jako mohutnej, tak ono to někdy vyvolává takovou iluzi, nebo může, mě napadlo, že hodně snesete. Přitom vy jste křehká duše, že? Přesně tak. No. Ale nějaký vrtochy má, ne? Jako, že trošku vás to jako dráždí někdy, jako road manažera. Tak co vy máte na starosti jako road manažer? Co? Tak, Lucku. Ne, tak samozřejmě... Ale seberte odvahu. A mluvte o ní jako o partnerce, který se nebojíte. Co máte na starosti jako? No tak... Tak se napijte. Já se opiju. Tak samozřejmě v prvé řadě jí tam dovést na ten koncert. Autem. To je první věc. Autem. Jako, řídíte autem. Vy? Řídím já. Jezdíte dobře, klidně, pomalu. Doufám. Nenadávám vám. Pomalu doufám, že jezdím takhle. Ale... Jo. Protože někdy jsou něco o tom v partnerských vztazích. Různý názory na řízení motorového vozidla. Lucka moc neřídí, takže to nechává opravdu. Nechává, ne. Takže to je dobrý. Takže řízení, to v poklidu jedete tam, naprosto. Kam máte. Přesně tak. A jde vlastně o tu stage, aby bylo všechno připravené na ten jako na tom jevišti, pódiu. Ano, přesně tak, jestli v šatně je připraveno. A co, když něco nefunguje? Tak to jdu zařídit. No a jak to děláte? Tam přijdete a řeknete, kde... No, přijde, tím to končí. A nebo řeknete, kde je pití, ty zobáku? Ne, tak... Narazil jste někdy na někoho vzpupnýho? Jako na těch koncertech? No. To ani ne, ale byl takovej pán, přišel k nám domů s kuframa. Až no, s kuframa? No. To byl možná bývalý partner, nějaký... ne? Tenhle ne. To byl nějaký člověk, který Luce píše několik let dopisy. Jo, to jsou tyhle ty, jo. No a tak se vracíme z koncertu a teď vidíte člověka se dvěmi velkými kufry. Ano. Co jako koukáte? No já bych si řekl, že to je honorář za ten koncert. No a on jakože, že se chce nastěhovat k Lucce. A to říkal vám nebo Lucce? Ne, to vyplynulo z toho, jak vlastně z těch dopisů, tak jsme teda... Jo, tak jako vy už jste to věděli. Že už jsme to věděli. On jenom řekl, já jsem ten, co vám psal, že tady bude bydlet. Tak, kdo to je? A od té doby pan nenapsal. No takhle, žije? Doufám, že jo. Jako ale... dali jsme cedulku na vrata, tady hlídám já, takže... Jo, a vaši fotku. A naši... Ne, ale on tam nepřijel.
Jako, že bys, že bys se dostavil. No, on přijel přímo domů. Přijel? No, jasně. No a tak kdo s ním jednal, jako? No já. No jak, a co jste mu řekl? No, že tady hlídám já. Dobře, on tam stál s kuframa. No, že se chce nastěhovat. Říká, dobrý den, já jdu bydlet s Luckou. Říkám, tak tady ve třech nebudem. A on? Odešel. Dobrovolně. Odešel, jo? Odešel. A neskusil, pojď se domluvit. Ne, jako. Frama napřed, ale odešel. A on hned po téhle větě? Tak, opravdu? Odešel. No tak to je ohromný. Je, je. To už vidím, že bych tam byl já, jak bychom se hádali do rána. A ještě v kuchyni, že? A co takový ty domácí služby nějaký, jak si taky něco takového zastanete? Někdy to ženy chtějí postaru, aby ten muž dělal doma nějakýho údržbáře. Doma moc nejsme teda, my jsme pořád někde na cestách. No, to si myslím, ale že oni takový ty staromodní. Kafe uvařím třeba skvěle. Kafe? Mm. Vy nemáte strojek? Zmáčknu ten čudlík na tom strojku. Úplně skvěle. No, to já jsem taky hospodinka taková. V tom jsem dobrý. No, ne, to já taky, no. No, a myslel jsem takový, že někdy ty ženy mají ty staromodní představy, že drhnou dveře, tak abyste to... Je, tak to ne. To ne, to ne. No, tak Lucie je moderní žena, že? Velmi. Já se chci hlavně smát. No, teď to chápu. A cože byste vystupoval s Lucí? V něčem jste neuvažoval? No, víte co, ona by zpívala, aby byste mohl přitom dělat takový to... To dělají ty chlapy. To mě nenapadlo. No, to je zdarma ode mě tohle. No tak jako má kouzelník asistentku, a tady by to bylo obráceně. Lucie by zpívala. Já jsem věděl, že něco bude. A tady máme, to je myslím video, to je takový malý nácvik možná. No tak nám to puste, co to je? Můžem? Jde, hodí. No, můžem, tak. Na playback. Ale vy jste ideální dvojice na playback. Vy se můžete postavit kamkoliv, protože Luci, jestli nikdo nevšimne, když bude za váma. To bylo zajímavé. A spustíte. A postavu máte jako operák, jako výraznej operní pěvec. To byste mohli dělat. A ten hlas. No a prosím vás, když vám dá Lucka nějaký dárek, co nejradši? Pusu. Pusu. Tak to je krásný. Tak to vám gratulujeme. Radek Filipi!